Do mého života patří rodina, přátelé, divadlo, sport, ale především, a to už od narození, víra. Jsem pokřtěný katolík a vyrůstal jsem v tom prostředí už od malička. A náboženství nebo chození do kostela pro mě není jenom ztráta času nebo nějaká povinnost, ale naopak mi vlastně přináší mnohem větší svobodu, mnohem víc času a dokonce inspirace v životě i v práci. Dostal jsem určité talenty do svého vínku a nerad bych je, až přijde zúčtování, jednou tahal nevyužitý ze země. Slyšel jsem jednu krásnou větu od Arnošta Lustiga, kterou vložil do úst jedné své hlavní hrdince, a to, že život není tím, co chceme, ale tím, co máme. A já mám ještě navíc tu krásnou, radostnou jistotu, že mě Bůh miluje, že jsem bezvýhradně a hlavně bezpodmínečně milován, a co si víc můžu přát.